Ahoj děti, podíváme se na kapitolu 0 až 15a, strana 11, cvičení 1. Přečteme si zadání. Vymaluj sloupec 5, vymaluj řádek U. Tak, jdeme na to. Sloupec, to je od zhora dolů nebo od zdola nahoru. Sloupec 5. 1, 2, 3, 4, 5, tak to je tento sloupec. Výborně, vymaluj řádu, řádek U. Tak, vemu si jinou pastelku. A, E, I, O, U. Tady. Tak. Aha. Tak. Sloupec pět, řádek U. Teď vím.